Zdravím lidi! Tady je Paul.cz a vítám vás dneska u informačních videu. Naprvé bych chtěl říct děkuji za každý like a děkuji za každý odběr. Vidím, že vás to možná někdy baví, určitě vás to možná baví, ale děkuji za vaše podporování, aby jsem dala natáčel. Moc mi to těší, vím, 12 lajků není moc, ale pro mě to je hodně, protože jsem takovou reakci nečekal. Že mi dáte prostě 12 dobrou, tak prostě za 2 dny, no, za 2 dny byli tam 10, potom tam přibyli další 2. Vážně mě to těší a prostě jsem za to šťastný. Budu rád za každé lajky, za každé odběry, za každé komentáře, abych si mohl něco přečíst. A vážně mě to těší, děkuju. A moc si to vážím. Teď se dáme do toho, ať bych vám řekl, proč nebylo další video z League 4 Dead. Vím, psal jsem vám na moji facebookovou stránku, že bude další video z League 4 Dead. Včera mohlo být a před 3 dny mohlo být, ale omlouvám se, Newt tady není. Když tu je, tak jsem hned musel odpojit ze Skypeu a mě to vážně štve, už jsem to chtěl natočit před 4 dnama. No ale prostě to není a už jsem to chtěl natočit i s Jerem videos, oba dva vám dám do popisku videa a prostě jak jsme to natáčeli, tak jsme prostě v té mapě byl karneval, tak jsme prostě v jiném mapě, kde to je do toho zamilovaného tunelu, tak jsme tam asi tak 3krát umřeli. Mě to začalo štvát, tak jsem to vypůjdu natáčet a říkal jsem, tak počkáme, že budu natáčet moje všichni 3. Já nevím, napište mi do komentářů, jestli chcete, aby jsem natočil s Jerrym, anebo s Newtem, anebo s obou dvouma. A napište mi prosím vás do komentářů, co mám natáčet za ty hry, nebo já fakt nevím. Teď si pro vás připravu novou sérii Mafie 2, tak mi napište do komentářů, jestli ji chcete nebo ne. Možná, že to bude legrace, možná, že ne, ale určitě to možná bude legrace. No a tohle by asi bylo v dnešnímu videu vše. Tak, děkuji za to, že jste si to sledli až sem. Děkuji za ty lajky, za ty odběry. Moc si to vážím. Mám vás rád lidi. Čaute.